Ze století plného krve prolití vyčnívají Hitler a Stalin v děsivé symetrii jako dvě epicentra zla. Jejich osudem bylo vzájemné zničení. Přesto se zdá, že jeden druhého potřebovali. Oba sledovali kariéru svého protějšku, respektovali se a dokonce obdivovali krutost toho druhého. Vzájemné porovnávání povzbuzovalo jejich ambice. Ocitli se v čele válečných ideologií, jejichž souboj rozdělil Evropu a proměnil politickou mapu celého světa, přičemž zahynuli miliony lidí. To bylo přežívání. Byla to těžká doba plná nepředstavitelného utrpení. Není snadné na to vzpomínat. Jak jsme to vůbec mohli snášet? Ale vydrželi jsme to. Vydrželi. Byl jim vlastní, kromě událostí, které je formovali, také nějaký zvláštní charakterový rys, který je vedl k tomu, co provedli? Nebyli si náhodou dva největší rivalové 20. století v zásadě podobní? Hitler a Stalin. Tyranská dvojčata. Hitler i Stalin byli outsideri. Pocházeli z odlehlých koutů velkých říší. Oběma se později pohrdalo jako kariéristy z venkova a obyčejnými povýšenci. Oba také po celý život mluvili se silným regionálním přízvukem. Josif Stalin se narodil roku 1878 v Gruzii v městečku Gori. Pro místní obyvatele je stále velkým hrdinou, ačkoliv se ke své domovině obrátil zády. Narodil se jako Josif Džugašvili. Jméno Stalin, rusky muž z oceli, přijal jako revolucionář až v roce 1912. Zatímco v Hitlerově rodišti po něm nenajdeme žádné stopy, to aby se nestalo zvláštním poutním místem, místo Stalinova dětství je učiněným svatostánkem krytým mramorovou fasádou. Hned vedle stojí muzeum jako důkaz, jak prohlásil Stalin, že vítěze nikdo nesoudí. Josif Stalin se narodil jako syn ševce, který tyranizoval svou rodinu. V dětství prodělal neštovice, které poznamenaly jeho tvář na celý život. V důsledku časného úrazu mu částečně ochrnula levá ruka. Byl vysoký pouhých 162 cm, což zakrýval vysokými podrážkami. Dětství Adolfa Hitlera, který byl o 10 let mladší, mělo k ideálu také daleko. Byl bystrý, ale líný. Rád sníval o životě plném dobrodružství a vzrušení. Od mládí hltal knihy o válkách a vojenství. Hitlerův otec Alois pracoval jako celní úředník. Přál si, aby jeho syn Adolf šel v jeho šlépějích a stal se státním úředníkem. Zděšený Adolf prohlásil, že se chce stát umělcem. Umělcem? Ne, nikdy, dokud budu živ, zněla otcova odpověď. Stejně jako Stalin, také Hitler vyrůstal v domácnosti plné násilí. Der Vater war tatsächlich doch ziemlich gewalttätig und hat beide Buben auch den Halbbruder vom Jeho otec měl opravdu násilnickou povahu a běžně byl oba chlapce i Hitlerova nevlastního bratra. Je zřejmé, že Hitler cítil k otci silnou averzi. Svou matku Kláru Hitler hluboce miloval. Její fotografii měl u sebe až do svého úplného konce v ruinách Berlína. Rozmazlovala ho a hýčkala jako malé dítě. Když se Hitler dostal k moci, vyhlásil den její smrti dnem německých matek. Stalinova matka Jekaterina byla svému synovi stejně oddaná, ale méně schovívavá. Až do své smrti mu posílala dárkové koše s gruzínskými lahůdkami. Když si však Stalin jednou postěžoval, jak ho byla, když byl ještě chlapec, matka mu odpověděla, proto ses tak vydařil. Přála si z něho mít kněze a tak ho poslala do ruského pravoslavného semináře. Tato událost změnila životní dráhu mladého gruzínského chlapce. Své matce opravdu vděčil za mnohé. Naučil se dobře rusky a v semináři si zvykl myslet v systematických pojmech. Se svou matkou zůstal ve styku i po příchodu do Moskvy. V represivní atmosféře pravoslavného semináře v hlavním městě Gruzie Tbilisi začal získávat politické uvědomění.
Místo svatých textů četl propašované kopie marxistických pamfletů a místo pravoslaví přijal novou komunistickou víru. Jeho dcera Světlana tvrdila, že právě zde se přesvědčil, že muži jsou hrubí a netolerantní a že lžou a intrikují. V roce 1899, když mu bylo 20 let, opustil seminář a zasvětil svůj život revoluci. Stačilo málo, abyste někoho dotlačili k boji proti sociálním a ekonomickým podmínkám, v nichž musela žít většina lidí v tehdejší carské říši. Ale jen velmi málo revolucionářů bylo tak oddaných autoritářství, hierarchii, disciplíně, třídnímu boji a odplatě chudých bohatým, jako právě Stalin. Stalin měl na svědomí brutální činy pravého teroristy. Vykrádal banky, inicioval násilné demonstrace a bil své oponenty. Sedmkrát ho zatkli a poslali na Sibiř. Později o exilu na Sibiři řekl: obklopil jsem se tam převážně kriminálníky, chodívali jsme po hospodách a propíjeli tam všechny peníze. Byli to správní, těžce pracující chlapy, ale mezi politickými trestanci bylo i hodně krys. Na Sibiři si Josef Stalin zvykl spoléhat jen sám na sebe. Tato vlastnost mu později pomohla na cestě k moci. Nespoléhal na nikoho a nikdy nezdílel své vnitřní pocity s ostatními soudruhy. Později řekl, že doba strávená na Sibiři mu neublížila. V roce 1905, když zrovna nebyl v exilu, se tento obezřetný provinční radikál setkal s mužem, který měl změnit jeho osud, s vůdcem bolševiků Leninem. Lenina hrubý Gruzínec ihned okouzlil. Stalin uchvátil Lenina hned z několika důvodů. Především to byl evidentně jeden z organizačně nejschopnějších bolševiků v Rusku. Měl hodně zkušeností s podzemní revoluční činností. A je zcela přirozené, že si ho Lenin, hledající schopné lidi, které by mohl pověřit odpovědnými funkcemi na území Ruska, vybral. Hitler postrádal podobný cíl, ke kterému by směřoval. V roce 1908 opustil malé rakouské městečko svého mládí a vydal se do Vídně, aby zkusil štěstí jako umělec. Měl jistý talent, ale omezený. Dvakrát se pokusil dostat na Vídeňskou akademii umění a dvakrát ho odmítli. Byla to pro něj krutá rána. Když jsem se to dozvěděl, prohlásil, zasáhlo mě to jako blesk z čistého nebe. Neúspěšný umělec rychle propadl až na dno a musel hledat útočiště v noclehárně pro tuláky, která funguje ještě dnes. Bylo to zdrcující ponížení. Den za dnem se dával plachý a osamělý Hitler v jednom rohu místnosti a kreslil a maloval. Krajní nouze na něj však nezapůsobila stejně jako na tolik dalších chudých lidí ve Vídni a nevehnala ho do náruče marxismu. Komunismus ho naopak děsil. Hitler věřil, že úspěch člověka závisí na jeho vlastních silách. Proto se snažil živit prodejem svých obrázků Vídně, pojatých jako malované pohlednice. V tomto prokletém podnikání s ním spolupracovali především Židé. Propuknutí první světové války roku 1914 znamenalo pro Hitlera bod zlomu. Právě v jejich zákopech nalezl tento ztroskotanec nový smysl života. Stal se plukovním poslíčkem, který přenášel zprávy mezi zákopy, často pod těžkou palbou. Dvakrát byl zraněn a jednou přiotráven. Dostal vysoké vyznamenání, železný kříž prvního řádu. Válka ho navždy změnila. Hitlerův morální cit se silně otupil. Všude kolem sebe viděl smrt. Každý den umírali jeho přátelé. Řekl bych, že to v něm v atmosféře smrti a destrukce vytvořilo dokonce jakousi touhu po neoblomnosti a tvrdosti. Vycházím z toho, jak on sám spojil tyto neobvyklé podmínky se svou pozdější ochotou zavést vyhlazovací politiku.
Pochopil jsem, že život je tvrdý boj, nemající jiný cíl než jen přežití druhů, napsal Hitler. Podle jeho názoru nemá morálka v životě místo. Nyní již záleží pouze na přežití nejschopnějšího, tedy německé nadřazené rasy. Josef Stalin, na rozdíl od Hitlera, v první světové válce nebojoval. Ruská armáda ho odmítla jako neschopného kvůli jeho chromé ruce a politickému buřičství. Po osvobození od vojenské služby sledoval čistě své politické ambice. Měl jasnou představu o své historické úloze revolucionáře a pracoval po boku stranického vůdce Lenina. 26. října 1917 padl Zimní palác, poslední bašta prozatímní vlády. V následující občanské válce Lenin spoléhal na Stalina, že se postará o špinavou práci. Stalin netrpěl žádnými morálními skrupulemi a Lenin to moc dobře věděl. Povýšil Stalina, protože věděl, nebo si myslel, že ví, co je Stalin zač. Po říjnové revoluci mu dal veškeré pravomoci pro řešení problémových situací. Jakmile vznikl na některé z front občanské války problém, vyslal tam právě Stalina. Zdá se, že jako Leninův pochop našel Stalin své místo. Stejně tak si ve zmatcích po první světové válce našel své místo Hitler. Porážka Německa v roce 1918 byla pro Hitlera těžkou ránou. O německé kapitulaci se dozvěděl v nemocnici, kde se zotavoval po plynovém útoku. Porážka vyvolala v Hitlerovi nejvýznamnější charakteristický rys, který ho spojoval se Stalinem. Absolutní vědomí vlastního politického poslání. Později napsal, rostla ve mně nenávist. Nenávist k těm, kteří byli zodpovědní za tento věrolomný čin. Pochopil jsem, co je mým osudem. Porážku Německa vnímal velmi osobně. Mnoho lidí ji pochopitelně pociťovalo jako osobní prohru, ale Hitler, který tak dlouho žil na okraji společnosti, najednou pocítil obrovskou touhu plně se oddat německým dějinám a německé budoucnosti. Postupně začal rozvíjet své myšlenky, že on jediný dokáže překonat tyto pocity osobní prohry a spasit Německo. Hitler, stejně jako miliony dalších, viděl viníky na každém rohu. Obvinoval marxisty, demokratické politiky a zvláště židy. Stal se zosobněním německé mizérie. V roce 1919 nalezl útočiště i posluchače v extrémně pravicové německé dělnické straně v Mnichově. Od samého počátku uchvacoval řečnickým projevem i přes svůj rakouský akcent. Mein Vater hat Hitler das erste Mal sprechen gehört. Das war 1920 im Steiner Gebäude in München. Můj otec slyšel Hitlera poprvé mluvit v mnichovské pivnici v roce 1920. Matka mi řekla, že přišel domů ve skvělé náladě. Obvykle mýval deprese. Řekl, že potkal muže, který přivede Německo znovu na vrchol. Svými řečnickými schopnostmi získal Hitler kontrolu nad vznikající politickou stranou a tisíci jejich nových členů. Během necelého roku stranu ovládl. Využil všech svých uměleckých dovedností, aby vytvořil image strany. Vytvořil skici svastik, vlajek a symbolů, které se proslavily na pozdějších norimberských shromážděních. Trval na naprosté oddanosti vůči své osobě jako Führerovi, vůdci. Hitler znamenal nacismus a nacismus znamenal totéž, co Hitler. Byla to neobyčejná změna. Ještě před 10 lety to byl jen bezprizorní budiš k ničemu. Své osobní vize vyložil v knize Mein Kampf, Můj boj, která se později stala bestsellerem. Stalin i Hitler byli outsideri. Stalin byl Gruzínec a Hitler Rakušan. To se často přehlíží, když se o něm hovoří jako o německém diktátorovi. Byli to tedy outsideri, kteří museli něco dokázat. Přetěli své kořeny a museli se k něčemu upnout. Stalin se přimkl k Leninově revoluci, zatímco Hitler se rozhodl spasit německý národ. Stalin již mezi tím dosáhl na mocenské páky a snažil se je pevně sevřít. Avšak hvězdou revoluce byl Lenin. A Stalin musel své ambice skrývat. Na rozdíl od Hitlera, který touhu pomoci povýšil na ctnost. Lenin na Stalinovi oceňoval kombinaci jeho prohnanosti a bezohlednosti. Tenhle kuchtík neumí uvařit nic než pálivá jídla, prohlásil.
Dovednosti, které Stalin prokázal při řešení stranických záležitostí, vedly roku 1922 k jeho jmenování generálním tajemníkem komunistické strany. Tím se dostal do pozice, odkud mohl, zvláště poté, co se zhoršil Leninův zdravotní stav, budovat svou mocenskou základnu. Stalin uměl ticho. Stalin mohl ve svém úřadu na ústředním výboru strany pěkně potichu vybírat správné lidi a dosazovat je na pozice, kde mu mohli být užiteční. A oni mu za to byli zavázáni. V roce 1922 postihla Lenina první mozková mrtvice. Stalin své ambice dosud skrýval tak dokonale, že teprve nyní ho Lenin začal vnímat jako rivala. Proč pro boha Lenina nenapadlo už dřív, že Stalin, kterého pověřil všemi těmi důvěrnými úkoly, vyžadujícími tolik bezohlednosti, by mohl použít své vlastnosti právě proti němu? Jediné vysvětlení vidím v tom, že Lenin byl příliš arrogantní, než aby si to uvědomil. Nevěřil, že by kdokoliv z těch, které on sám povýšil, mohl být jeho konkurentem, ale Stalin to dokázal. Ochrnutý Lenin nadiktoval své ženě poslední vůli, v níž obvinuje Stalina z krutosti, surového chování a ze zneužívání moci. Mnoho Leninových soudruhů nyní vidělo Leninova nástupce v lidovém komisaři války Lvu Trockém, nikoli ve Stalinovi. V lednu 1924 postihla Lenina poslední mrtvice a brzy zemřel. Pro Stalina to byla příležitost, na kterou čekal. Nyní mohl zahájit tažení za nejvyšší mocí ve straně. Ustavil se nejvyšším knězem nového Leninova kultu. Zároveň se soustředil na své rivaly, které musel zničit. Zosnoval pád svého hlavního protivníka, charismatického Lva Trockého. Trocký uměl výborně, až velkolepě řečnit před publikem. Byl velmi talentovaný řečník. Stalin byl naopak geniální ve své schopnosti získávat moc tím, že postavil jednu skupinu lidí proti druhé. Nejprve obrátil členy politbyra proti Trockému. Trockého vytlačili z politbyra a vyloučili ho ze strany. Tím ho zničili. Po odstranění Trockého se Stalin obrátil proti členům politbyra, kteří mu dříve pomohli, a odstranil i je. Potichu, ale za to zcela bezohledně, si generální tajemník komunistické strany uzurpoval naprostou a despotickou moc, která nemá v moderní době obdoby, s výjimkou jediného muže. Adolfa Hitlera. V lednu 1933 se Adolf Hitler stal německým kancléřem. Nestal se jim jako jednoznačný vítěz voleb, jak si přál, ale jako hlava koaliční vlády. Hitlerova cesta k moci se od Stalinovy v mnohém lišila. Stalin manipuloval stranickou i místní organizací, zatímco Hitler musel začínat z ničeho. Avšak stejně jako v Rusku podcenili Stalina, tak také v Německu mnozí podcenili Führera. Oba dosahovali svých cílů obdobnými úskoky a manipulací. Němečtí konzervativci věřili, že dokážou Hitlera u moci kontrolovat, stejně jako Stalinovi soudruzi se však mýlili. Jádrem Hitlerovy moci byl jeho výjimečný řečnický talent. V proslovech se dokázal spojit s lidem a dotýkat se jeho základních emocí. Jak napsal jeden z jeho stoupenců, Hitler reaguje na každý záchvěv lidského srdce s citlivostí seismografu, což mu umožňuje hlásat ty nejtajnější touhy a reagovat na strasti celého národa. Před každou řečí nasál atmosféru v publiku. Pro řečníka, řekl Hitler, představuje jeho publikum stálé vodítko.
Probuzené emoce spolu s teatrálními gesty dávaly Hitlerovým proslovům obrovskou sílu. In uns selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst auch Deutschland nicht geschenkt erhielten, sondern selbst den schaffen mussten. Hitlerovy proslovy se mohou zdát spontánní, ve skutečnosti však byly pečlivě připravovány. Proslov skončil a Hitler, Goebbels, můj otec a já jsme šli do vůdcovy kanceláře. A zde, o nějaké půl nebo tři čtvrtě hodiny později, perfektně a zcela racionálně vzpomínal na reakce, které vyvolaly některé jeho výroky. A zadával přesné instrukce Goebbelsovi, zatímco ostatních si vůbec nevšímal. Připadalo mi to opravdu zvláštní. Stalin si moc udržel, ale jeho veřejné proslovy s tím souvisely jen pramálo. Stalin měl dobré předpoklady pro politickou činnost. Avšak řečnický talent mezi ně rozhodně nepatřil. Až do své smrti mluvil se silným gruzinským přízvukem a s odmlkami. Na stranických konferencích se nicméně choval společensky a vcelku družně. A druhý nedomluvají, což do těto svolu, či obašlí vás. Nikdy však nedokázal zvednout své posluchače ze židlí tak, jako Hitler na nacistických shromážděních. Jakmile se Hitler dostal k moci a vypořádal se svými rivaly, začal si být svou pozicí jistý. Na rozdíl od Stalina se cítil ohrožen blízkými spolupracovníky jen vzácně a až dokonce se k ním choval čestně. Podepsal se na smrti pouze jediného nacisty ze staré gardy, Ernsta Röhma, vůdce úderných oddílů SA, který byl zastřelen roku 1934. Byl to pragmatický krok, který měl Hitlerovi zajistit podporu střední třídy a armády. Byl to revolucionář a tomu dávalo právo čistit stranu. Dělali to tak všude. Za tolik obdivované francouzské revoluce se pořádaly čistky permanentně a pod gilotinou skončilo kolem 30 tisíc lidí. Ve srovnání s ní, stejně jako s Ruskem, byl Hitler jen ubohý školáček. Stalin ovládl Rusko. Stejně jako Hitler disponoval neomezenou mocí diktátora a stejně jako on ji používal k utváření budoucnosti striktně podle svých představ. Pro Stalina to byla modernizace. Nic a nikdo se jí nesměl postavit do cesty. Stalin byl vždy toho názoru, že nejlepší a nejrychlejší řešení politického problému je vyřešit ho fyzicky. Pokud se objeví společenská skupina, která působí politické potíže, stačí ji fyzicky odstranit. Každá ideologie potřebuje mít své nepřátele. Pro Hitlera to byli lidé na okraji společnosti jako Židé, marxisté, Romové a homosexuálové. Pro Stalina to byli jeho vlastní lidé, proti kterým vedl válku ve jménu státu. Na ruské rolníky a zvláště na bohatší kulaky pohlížel jako na venkovské kapitalisty, kteří jsou brzdou revoluce. Miliony rolníků vyhnal z jejich domovů a přinutil vstoupit do kolektivních družstev nebo odejít do nových průmyslových center. A výsledek? Ukrajinu, jednu z nejúrodnějších zemí na světě, postihl hladomor. Dnes se odhaduje, že při něm zemřelo na 4 miliony lidí.
Ale Stalin šel odhodlaně za svými cíli, bez ohledu na to, kolik životů to bude stát. Věřil, že úsilím o modernizaci ekonomiky potvrzuje, že je pravým dědicem Lenina. V řadě pětiletých plánů stanovil nemožné cíle. Budování rozsáhlých projektů jako kanálů, přehrad, železnic i zakládání zbrusu nových průmyslových odvětví. Rusko poskočilo do moderní doby, ale tento pokrok umožnila jen otrocká práce. Stalin také vybudoval souostroví Gulag, rozsáhlou síť pracovních lágrů. Tady vycházel z dřívějších Leninových pokusů. První tábor vznikl na Solovětských ostrovech severozápadně od Archangelsku, mnohem dříve než Hitler založil svůj první koncentrační tábor. V tomto bývalém klášteře a okolních táborech drželi statisíce lidí. Mnozí z nich patřili ke kulakům deportovaným z Ukrajiny. Vězni budovali silnice a železnice, stejně jako Stalinův nejoblíbenější projekt, Bělomořský kanál. Ti, kteří se dostali na ostrovy, neměli žádnou naději. Vězni zde začínali bez zásob a nářadí, často dokonce bez střechy nad hlavou. Mnozí z nich umrzli už během prvních měsíců. Zpočátku mohl být vězňům za tvrdou práci trest zkrácen. Říkalo se tomu předčasné ukončení trestu. Později ale Stalin vystoupil před prezidiem Nejvyššího sovětu s projevem, v němž navrhoval, že by dobře pracující vězni neměli být z lágrů propouštěni. Začaly se udělovat delší tresty, jestliže se zpočátku odsuzovalo na 3 roky, později se tresty zvedly na 5, 10 a dokonce až 25 let. Obrázky Stalinova gulagu nejsou tak známé jako Hitlerovy koncentrační tábory, i když jejich strážní věže, baráky i ostnaté dráty kopírovaly. Oba systémy si na svých obyvatelích vyžádali strašlivou daň. Avšak gulag, kterým Stalin na Solovětských ostrovech začal, existoval déle než celé půl století a padl až spolu s komunismem. Stalinův boj s vlastním lidem si vyžádal zničující daň a narušil jeho vlastní osobnost. Dlouhé hodiny trávil v Kremlu prací a sledováním filmů, které tvořily jeden z mála Stalinových kontaktů s vnějším světem. Jeho izolovanost od národů, kterým vládl, se neustále prohlubovala. Na rozdíl od Hitlera se Stalin oženil. Naděžda Alijujeva, studentka hudby, měla teprve 16 let, když potkala Stalina, tehdy ještě mladého revolucionáře. První roky manželství probíhaly relativně normálně. Ale jak plynul čas, jeho ženu začínali rozčilovat Stalinovi surové způsoby. Jsi obyčejný tyran, mučíš svou ženu, křičela na něj, i celý národ, až už dál nemůže. V listopadu 1932, poté, kdy ji opilý Stalin urážel na veřejnosti, se vrátila domů a vytáhla pistoli, kterou měla na svou obranu. Střelila se do srdce. Její obličej se nezměnil a když potom ležela v rakvi, vypadala, jako by stále žila a byla moc krásná. Když ji uviděl Stalin, prohlásil. Odešla jako nepřítel. Stalin zakázal mluvit o její sebevraždě a zničil její poslední dopis. Nešel na její pohřeb a nikdy nebyl u jejího hrobu. Stalinovo manželství s Naděždou Alijujevou bylo opravdovou tragédií. A když skončilo její sebevraždou, stal se Stalin neskutečně ledovým člověkem bez kouska citu, který se za sebemenší malichernost, která se dotkla jeho osoby, mstil ještě krutěji než dříve. Hitlerův vztah k ženám byl stejně zničující. Choval se majetnicky a zároveň přezíravě. Jeho první láskou byla jeho neteř, Geli Raubelová. Je nepravděpodobné, že s ní měl Hitler sexuální vztah. Když se však dozvěděl o aférce, kterou měla s jeho řidičem, rozzuřil se. Geli měla zakázáno vídat se s jinými muži a Hitler sledoval její kariéru. V září 1931 se střelila do srdce Hitlerovou pistolí. Hitlera to zdrtilo. Jaká zvláštní paralela se smrtí Stalinovy ženy.
Vidíme zde muže, pro které bylo neobyčejně složité k někomu se připoutat. Lidé od nich zoufale očekávali projev nějakého citu, ale oni byli v jistém smyslu zasnoubení s historií, se svým posláním ve vnějším světě a pro osobní vztahy jim nezbýval žádný prostor, za což také pykali. Eva Braunová, která pracovala jako asistentka Hitlerova fotografa, se stala vůdcovou společnicí po zbytek jeho života. Podílela se na soukromých filmech, natočených v Berghofu, v Berchtesgartenu, v Hitlerově horském útočišti. Snažila se jak mohla, aby získala jeho pozornost. Jednou se dokonce pokusila o sebevraždu. Když se poprvé potkali, bylo jí 17 let. Hitler byl o 23 let starší. Zbožňoval ji a ona byla šťastná, že má muže, který obdivuje takové děvčátko. Nebyl to normální vztah. Hitler, stejně jako Stalin, držel svůj soukromý život v tajnosti. Eva Braunová zůstávala před zraky německého lidu skryta. Hitler neměl rodinu, projevoval značné sympatie malým dětem, ale k dospělým se choval rezervovaně. Na rozdíl od Stalina byl Hitler abstinent, vegetarián a bojovný nekuřák, který odsuzoval nevázané chování. Nesnášel rutinu banálních činností spojených s vládnutím, na rozdíl od Stalina odmítal číst dlouhé státnické dokumenty, v Berghofu vstával pozdě a často se celý den oddával nic nedělání. Za to Josef Stalin byl neustále na stráži. Pracoval osamocen dnem i nocí za stolem na své dači v Kuncevu. Měl přezdívku soudruh kartotéka. Byl nadmíru pilný, což se o Hitlerovi říct nedá. Pro Stalina byla jeho píle klíčem k moci. Jak plynul čas, jeho paranoia rostla. Přestával věřit všem kolem sebe, dokonce i svým nejbližším kolegům a přátelům. A tak se jich zbavoval. Pravidelně se ocital v situaci truchlícího pozůstalého v nekonečném proudu pohřbů. Nejčastěji pohřbíval své vlastní oběti, které zemřely na jeho rozkazy. Držel se principu, který zněl. Pokud je zde člověk, je tu také problém. Není-li člověk, není ani problém. Roku 1936 začaly Stalinovy monster procesy. Nesouhlas s vůdcem, byť ve zcela nepodstatné záležitosti, byl velkým zločinem, po kterém následoval jen jediný trest, trest smrti. Bývalí Stalinovi přátelé a spolupracovníci se po mučení přiznávali k velmi neobvyklým zločinům, které nikdy nespáchali. Stalin nikdy nezapomínal na ty, kteří mu v minulosti odporovali. A teď s nimi zúčtoval. Monster procesy jsou typickým příkladem. Sloužily navíc jako důležitý prvek propagandy, který přesvědčoval veřejnost, že nepřátelé jsou opravdu všude, dokonce na nejvyšších stranických postech. Státní žalobce Andrej Vyšinský i jeho oběti četli předem připravené texty. Stalin pečlivě režíroval každý detail představení. Dokonce měl i tajné místo, odkud mohl procesy sledovat, a pohled na pokoření bývalých soudruhů mu snad poskytoval i jisté sadistické potěšení. Jak jednou řekl, moje představa ideálního dne spočívá v naplánování krásné pomsty na nepříteli, v jejím provedení a poté ve spokojené cestě domů do postele. Stejně jako mnoho dalších lidí jsem tomu věřil. Tehdy jsme Stalinovi důvěřovali. Mohli jste buď věřit ve Stalina a nepochybovat, nebo mu nevěřit a zařadit se mezi ty, kteří šli do vězení nebo na smrt. Jednoduchá volba. Výbor byl nevelik. Stalin osobně podepsal příkaz k popravě 41 tisíc mužů a žen. Avšak ve 30. letech měl jeho teror na svědomí mnohem více obětí. Státní orgány zatkly miliony sovětských občanů a stovky tisíc z nich zastřelili.
Dalších 12 milionů transportovali do pracovních lágrů, kde mnozí zemřeli. Ve srovnání s tím Hitlerovy činy v tomto období blednou. Jeho hrůzy měly teprve přijít. Do roku 1938 byli Hitler i Stalin absolutními pány ve svých zemích a rozkolísanost dříve v podstatě vyvážené Evropy je vedla ke vzájemné ostražitosti. Četl jsem knihu o Stalinovi, prohlásil Hitler. Je to děsivá osobnost. Sevřel celou tu obrovskou zemi železným stiskem. Oba diktátoři o sobě dobře věděli a sledovali přes Evropu jeden druhého. Zajímalo je, jaký je ten druhý, co udělal špatně, nebo jak ovládá své lidi. I po letmém pohledu na Hitlera a Stalina je zřejmé, že vůči sobě pociťovali jakýsi vzájemný obdiv. Respektovali fakt, že vzešli ze zapadlých míst a dokázali proti všem předpokladům dosáhnout moci. Po anexi Rakouska pokračoval Hitler v rozšiřování říše. Roku 1939 se zaměřil na další cíl, na Polsko. V Moskvu přibyl ministr inostranných děl Germanie, gospodin Joachim von Ribbentrop. V létě 1939 poslal Hitler ministra zahraničí von Ribbentropa do Moskvy podepsat pakt o neútočení. Byl to krok vrcholného cynismu. Ale zároveň dobře vykalkulované logiky. Dva antagonistické tábory se setkaly ve smrtelném obětí. Výhody paktu byly zřejmé oběma. Hitler měl volné ruce v Polsku a Stalin, oslabený po čistce ve vojenském velení, získal čas k vybudování obrany. Po podepsání smlouvy řekl Stalin svým lidem, je mi jasné, co má Hitler za lubem. Myslí si, že mě přelstil, ale ve skutečnosti jsem doběhl já jeho. Další události ukázaly, jak moc se mýlil. Tento pakt uvrhl svět do války a spečetil osud Polska. V tajném dodatku paktu si diktátoři Polsko mezi sebou rozdělili. Podle lidí, kteří v těchto režimech žili, se od sebe odlišovali jen minimálně. Stalin se zde snažil provést totéž, co předtím provedl v Rusku. Deportoval kulaky, střílel intelektuály a politické vůdce a sovětizoval zemi. Hitler se zase pokoušel vyhladit Židy ještě bezohledněji, než jak to předtím prováděl v Německu. V létě 1940 vstoupil Hitler do Paříže jako dobyvatel. Dobytí Francie pod jeho strategickým dozorem trvalo méně než 6 týdnů. Bleskový vojenský úspěch posílil jeho představy o vlastní vojenské a politické genialitě srovnatelné s Napoleonem, jehož hrobku navštívil. Tak jako se Stalin považoval za dědice carů, Hitler zase prohlašoval, vstoupím do historie jako největší ze všech Němců. Nyní, opojený svým úspěchem, obrátil pozornost opět na východ. Nařídil generálům připravit bleskový úder proti Sovětskému svazu na začátek léta. Po celou tu dobu byl Stalin přesvědčen, navzdory zpravodajským informacím, které dostával, že Hitler nezaútočí. Ani v samotný předvečer války nevěřil zprávám, že se Hitlerova armáda přiblížila k hranicím od Murmansku až k Oděse. To nebylo možné utajit. Stalin dostával zprávy od zvědů, velvyslanců i dezertérů, ale nevěřil jim. Naprosto paradoxně věřil jedinému člověku, Hitlerovi. Když se Stalin poprvé dozvěděl o německém náletu na Rusko, sebejistě odpověděl, Hitler o tom určitě nic neví, musíme rychle kontaktovat Berlín. Brzy pochopil strašlivou pravdu. Hitlerova zrada ho uvrhla do naprostého zmatku.
Po záchvatu aktivity se uchýlil na svou daču. Německé jednotky postupovaly dál. Dokonce ještě po válce Stalin kroutil hlavou a říkal, spolu s Němci bychom byli neporazitelní. Trvalo mu nějaký čas, než znovu nabyl ztracenou vyrovnanost. 30. června 1941 se vrátil do Kremlu, opět převzal vedení a oslovil ruský lid. Německé západčíky chtějí mít istřebitnou vojnu s národem SSR. Cože? Jestli Němci chtějí mít istřebitnou vojnu, oni je dostanou. Oba diktátoři se nyní ocitli ve válce. Jejich naprosté přesvědčení a absolutní bezohlednost se postarají o nový typ konfliktu. Byl to opravdový souboj titánů. Obě strany konflikt vnímaly jako souboj na život a na smrt mezi dvěma obrovskými historickými postavami. Obě strany byly až dokonce odhodlány zvítězit za jakoukoliv cenu, cenu lidských obětí. Boje byly brzy neobyčejně brutální a barbarské. Adolf Hitler si byl po návštěvě svých vojáků na východní frontě naprosto jist vítězstvím. Považoval Slovany, stejně jako Židy, za podlidi, kteří budou vyhubeni. Byl přesvědčen, že celý komunismus je prohnilý až ke kořenům. Mussolini mu, italskému diktátorovi, řekl, že se cítí opět duchovně volný. Partnerství se Sovětským svazem se naprosto rozcházelo s mými kořeny. Jsem šťastný, že jsem zbaven té duševní agonie. Ale jeho strategie, vycházející z jeho arrogantních představ o vlastní všemohoucnosti, byla chybná. Německé jednotky nebyly dostatečně připraveny na ruskou zimu. Příliš se roztáhly po rozlehlém prostoru země Sovětů. A vůdcova politika rasového boje proti Židům a Slovanům znemožnila Němcům získat podporu mnoha Sovětů, kteří nenáviděli Stalina. Situace se obracela proti Hitlerovi, který si všiml, že Stalinova síla částečně spočívá v ochotě přijmout taková opatření, která nikdo nepředpokládal. Stalin je napůl netvor a napůl obr, prohlásil Hitler. Je naprosto lhostejný vůči lidem. Můžou třeba schnít a jemu to bude jedno. V bojích proti Hitlerovi zahynulo 25 milionů Rusů. Stalin mohl Hitlerovi vždy říct, vy ztratíte milion mužů, my ztratíme milion mužů. A tak to půjde stále dál. Nakonec stejně musíme vyhrát my, protože si můžeme dovolit přijít o víc letadel, víc tanků a víc továren než vy. Takže nakonec tu nezůstane ani jediný Němec, ale Rusů bude stále dost. A přesně tak Stalin vedl válku. Po porážce u Stalingradu se Hitler stáhl z očí veřejnosti a jeho vztahy s německým lidem ochladly. Prohra zmenšila velikost jeho osobnosti. Ale i když byla válka již prohraná, o nutnosti genocidy Hitler nepochyboval. Vyhlazovací tábory na východě pokračovaly ve své vražedné práci. Ruské a spojenecké jednotky se blížily k Berlínu, ale Hitler zakázal svým důstojníkům se Stalinem vyjednávat. Když se dnes s Ruskem vyrovnám, řekl, tak mě zítra znovu stiskne. Tomu se nedá zabránit. Zatímco Hitler neustále ignoroval rady svých generálů a přehlížel je, Stalin se ze svých chyb poučil. Mezi ním a generály fungoval dialog, který byl čím dál tím plodnější. A Sověti nakonec opravdu dosáhli na východní frontě svého velkého vítězství nad nacistickou mocí. A rozhodující měrou tak přispěli k porážce Třetí říše. V březnu 1945 se vůdce naposledy objevuje na veřejnosti v Berlíně při udělování vyznamenání za odvahu členům Hitlerjugend. Válečné napětí způsobilo, že předčasně zestárnul. Bylo mu 56 let, ale vypadal mnohem starší. O měsíc později postupovali ruští vojáci ruinami k jeho bunkru.
Ve své poslední vůli Hitler nenašel ani kousek místa pro vděk německému lidu, který přivedl ke zkáze. Namísto toho uznává Slovany jako novou nadřazenou rasu, jejíž nezlomnost a bojová síla ji přivedla až k branám Berlína. 30. dubna 1945 spáchal s Evou Braunovou sebevraždu. Byl to velmi zlomený muž. Nevěřím, že pro něj bylo těžké zemřít. Viděl jsem Hitlera, sesutého za stolem naproti dveřím, a Evu, která ležela vedle něho na pohovce. Jeho tělo zabalili do dek, vynesli nouzovým východem a položili do kráteru po bombě. Tam ho polili benzínem a zapálili. Unser Führer Adolf Hitler heute Nachmittag in seinem Befehlsstand in der Reichskanzlei bis zum letzten Atemzuge gegen den Bolschewismus kämpfend für Deutschland gefallen ist. Když se Stalin dozvěděl, že se Hitler zastřelil, vykřikl: tak to udělal, parchant. Škoda, že jsme ho nemohli zajmout živého. Po Hitlerově smrti a skončení války byl Stalin mocnější než kdykoliv předtím. Tovarišť Stalin. Kult osobnosti dosáhl vrcholu. Lidé opravdu uctívali Stalina jako zachránce své země v boji proti fašismu. Avšak pracovní lágry stále rostly. Stalin zůstal stejně paranoidní jako dříve a i nadále byl chorobně posedlý těmi nejmenšími detaily. Zazvonil telefon, já vzal trubku i uslyšel. Zazvonil telefon, já zvedl sluchátko a uslyšel. Zůstaňte u aparátu. Soudruh Stalin si s vámi krátce pohovoří. Postavil jsem se, nebo přesněji, mé nohy mě přinutily se postavit. Po pár vteřinách jsem zaslechl ten známý hlas. Nepozdravil mě a mluvil rovnou k věci. Včera s vámi soudruh Žданов hovořil o jisté karikatuře. Začala studená válka. Stalin nařídil vytvořit karikaturu hanobící americké plány na rozmístění vojáků v Arktidě. Nebyl však spokojen s textem a doplnil ho svými vlastními slovy. Fakt, že si Stalin při své neskutečné pracovní vytíženosti dokázal ještě najít čas a změnit text pod mým obrázkem, je neuvěřitelný a udivující. Stalin stárnul, byl stále osamělejší a skleslejší. Permanentně se obával smrti. Jako středověký despota trval na tom, aby ochutnávali jeho jídlo. Chruščov, který se posléze stal Stalinovým nástupcem, zaslechl, jak Stalin sám sobě polohlasem říká: skončil jsem, nikomu nevěřím, dokonce už ani sám sobě. Trávil stále více času uzavřen na své dače. Jako vždy se obával druhých. Jeho strach byl tak silný, že když ho 28. února 1953 postihla mrtvice, nikdo se po celých 12 hodin neodvážil k němu přiblížit nebo zavolat doktora. Dočkal se bolestného a dlouhého umírání. Přes všechny Stalinovy zločiny zapůsobila jeho smrt na sovětský lid jako rána kladivem. Zdálo se, jako by mnozí snad věřili v jeho nesmrtelnost. Přes všechny zločiny má Stalin až do dnešních dní místo v ruských srdcích jako silný vůdce, který přinesl do země pořádek a průmysl a který, slovy básníka Puškina o Petru Velikém, pozvedl Rusko železnou uzdou na jeho nemocné nohy.
V dějinách lidstva nebyl nikdo jako Stalin. Byl to ďábel. Snad nebyl ani lidská bytost nebo něco, co by se jí podobalo. Dokonce ani během inkvizice nebo vlády Nerona a dalších. Prostě nikdy v dějinách lidstva nedošlo ke krutostem stejného rozměru a s takovou podlostí. Stalinův i Hitlerův stín se stále vznáší nad moderním světem. Mnoho milionů lidí pod jejich vládou zemřelo. Pro mnohé zůstává zřetelnějším zosobněním zla Hitler. Stalin je i nadále hodnocen méně tvrdě. Skutečný rozměr jeho pronásledování a krutostí byl objeven teprve nedávno. Konečný soud by snad neměl ani tak srovnávat míru jejich zločinů, jako spíše kořeny, které byly oběma společné. Oba muži brzy ztratili soucit a lidskost. Smrt jednoho člověka je tragédie, řekl Stalin. Smrt milionů je statistika. Svědomí, prohlásil Hitler, je vynález Židů.